Ne, on řekl na hlas. On řekl na hlas. Tak jdem. Prostě ne, Myslím, že jsi líbnou kalhoty. Že ti líbá na holku. tak říkám. Ještě? Ještě počkej. Dobrý. Ty vole, říkám, tak asi. Já taky uvidím, vole. A teď? Dobrý. Ne. Majčí. Majč, je to hra. Marku. Mezi Vole, co říkáte, já jdu. Aspoň vzít násilím, ne? Tak na třísla, takhle. Trošku. Takhle si sedně a sem ti dá pusu přes to, na třísla. Nedělej za gorku, dělej. Mače to, ty taková, jak se mu říká. Je to hra. No jak sedíš, taky dej sem pusu třeba, jakoby. No tak jo. Jsem, můžu vyhrnout? Takhle ty. Pedofil. Ti prodává na břicho. Dobrý. Okej, pomalu. Já to točím, bude video. Tak další jeden. Mikale. Ty to asi ne, tady ne. Máš to kabel? Ale já to vidím, že to teda do komputery. Já jsem si to připravil ještě tak já. Na prdě. Ty asi tu hru neznáš, veď to. Ty vole, tak byste poťáci na hovno. Ještě jednou. Já to točím, dobrý. Já jsem nestihnul, ještě jednou chlapci. Nevějáčko si. Vydržte trošku. Na tuto si stopnu, ty vole, to chci vidět. Dobrý. To bude hard. A teď? Diváci! Nekyšte, je to hra. Ne na holou, normálně. Ne na holou, normálně. Klekni si na kolena. Je to hra. Dělejte, je to hra. Hej, je to hra. Ale ty chceš ještě klidovat, takže to nepolínu na holou. Jo, teď mám takovou na holou prdel. Hej, tak nějak prostě, ona jak sedí, tak jakoby, no mají dej pusu, jakoby to, ze zadu, dolů na záda. Tak a jeď. A na záda, na prdel. Zavařil jsi to sám? Dělej na prdel, pořádně. Tě poukneš ke stolu viděli. Jo, dobrý. Tak co ty, kam? Ofoukla tě. Niky, ještě kam? Na ruku. Já měla tu druhou. Ani si to Cože, takový Tady to bylo kam? Na holou prdel. Ne, nebyla! Jo, byla. Tak na holou ne, ale na zadek, jo. Na prdel. Na holou ne, ale. Ale pořádně. Dobrý. Co tady bylo? Dal jsem tvýho tatu, aby si to takto vstupal. Pomalej, nestíhal. Dobrý. A co na hlavu? Tady bylo co? Já zůstím, vole. Na prsa. No tak přes oblečení. Já tu se ti budu házet. Ty keba postereš se, vole. Já ti říkám, tě rozstřelím, vole. Tak sami stačí. Toč to, teď jsem já fakt chci. Kam ty, to bylo? Milánko! Jo. Já si jdu pro půlka. Já na břicho. Ten rejpec. Dobrý, jo. Moment, vydržte. Ten jazyk, ty Ty vole. jak o to viděl, si to Takový už skrytý jazyk, ty vole. Dějte mi debile. To máš ty. Na tvář. To je dobrý. Pomalej. Až se odhalil. No dobrý, ho se jo, ty. Já mám na krk, počkej. No tak ty vole se tě asi zlomit, ne, oni tu hlavu. Jsme nemuseli na tu půlku, pak je to takhle. Tady bylo co? Na tvář. Tady bylo? Marty. Ale myslím si, že to řekl francouzsky, ne?
A dělají francouzsky. Ne, normálně. Ne, normálně. Jo, tam láska. Tady byl co? Je to iPhone. Na záda. Na záda. Či je? A přes tričko? To jak chceš. Verčo, sundej ho, ne? Bůh, co tam hodně má. Ty krá. Tady byl co? Ještě Ale, ty něco. vole. Jo. Na ruku. Tady zliklo, ty vole, co se Dobrý. zabralo. Nebo že ne. Jakože, Na těma rukama to bylo víc zájemný. To bylo. Humor, ne? No, takže. Ale vodíle. Jo. No. Ty vole, a jak se To nemá Karlovi ocásek. museli To bylo na ocásek. díry, vole. Co je ocásek? Ne, koleční. Ocásek bývá na prdelce. Vole, bude... Ocásek bývá na prdelce, takže na prdelce. Ty tady máš fishing a ruchy tam ryby. Tak se ale nějak pohni třeba. Nebudu se třeba ty. Pohni se, ty vole. Pořádně. Protože si taky ocásek. Tady si prdneš. Pořádně. A poslední? Luffy, aby si měl Pavlovi. Co? Pavlovi. Tak na pusu. Na pusu bylo. Luffy na tobě. Říká na Dělej. Tohle ty se Tak dobrý? ty chce srát, ty vole.